Knockback, ooo, to má knockback, 10, nice, super. To je pěkně špatný. Dobře, ou, proč já mám furt jenom podělaný holosword? Swordy. Takže takto se budeme bavit. Čusne, já jsem tě další videjko a dneska tady mám další videjko z Lucky Bloku společně se Simonem. Ahoj, já ti ukážem svoje nejtajnější túžby. Co to máš? To je USBčko. A co na něm je? Nehaj si to po videu. Já se fakt bojím. Dobře, no nicméně lidi. Na začátek vám chci říct, že omlouvám se, že slyšíte ten jeden podělaný hlas, který... Počkat, nie je můj, hej? Jo, tvůj. Normálně mi na sekundu srdce pravil. prostě jsem úplně nějaký nemocnej, nevím, co se se mnou děje. Nemůžu kvůli tomu mluvit, ale to mě nezastaví, abych nemohl točit žádný videa, takže jo, prostě můžete být rádi, že vůbec něco točím. Ne, dělám se legraci. Ale dobře, dneska tady máme další lucky bloky, takový technický, koukejte na ně. Když jsme to tady dávali se Simonem, tak jsme jako docela dost byli překvapeni, jak vypadají, protože jako musím říct, že vypadají superově, hej. Co? Měl farbu. No, právě, že mám žlutý, červený, modrý, zelený, tmavě zelený, který má dokonce béžový. Nebo já nevím. No, je jich prostě spoustu a mělo by to spavnovat nějaký ty technické věci, jako třeba nějaký raketomety a podobně. Popravdu vypadá to zajímavě, zároveň tady má tady takovouhle flešku, na který teda já se docela bojím, co jako bude, jestli tam budou nahý Simonovi fotky, nebo já nevím. Co myslíš, Simone? Já vím presne, čo sa tam skrýva. Nemusíš teraz riešiť, tu sa venuj Lucky Blokom a... To tu nikdy nedosuješ. Ty hajzel. A poď mi! No dobře, když jsme lidi, doufám, že se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, když videj bylo třeba 1000 lajků, tak na 100% se do dalších Lucky Bloků vyléčím. Ale pokud ani 1000 lajků nebude, tak se nevyléčím, tak to bude pěkně na prd, no. Co myslíš, Simon, je to tak? Je to legit? Nevím, osobně bych som nad tím uvažoval. No, jdeme se do toho dát, boha! Kruci! No, jsi! Už zase tady mutuju, boha! No, lidi, tohle se občas stane, jo, takže když začnu víc řvát, tak prostě najednou prostě se mi zmutuje hlas a bude to totálně v řiti. Už jsem dneska točil Spider-Mana, tam se mi to stalo taky. Dobrý, jdem se do toho vrhnout, to se bude dělat to. Já si dneska ti budem hovorit všetky trápné tipy, které poznám, aby jsem počul tvoj zmutovaný smích. Ty kokos, jeden! Já se nemusím ani snažit. Počkej, vem dali. Tentokrát to výnimočne odpočítam ja, dobre, lebo počujem, že dneska by si mal menej rozprávať, dneska to za teba trošičku zoberem, takže 3, 2, 1, teraz ideme, vidíš? Dobre, ja som rýchlejšie. Jdeme na to, dobře, že mám nejaký enchantovací lavičky, ty vôbec nepotrebujú, takže čo? Ja mám veľký kábel lapisový. Kábel? Kábel. Ty si tam položil kábel? Áno, a nie je to, že cable, je to kábel. No ja si práve myslím, že ako takový jeden určitý kábel, víš, ako... Jaj, nie, nepovolili mi zerače, buď v pohode. Dobře. Je! Yeah. Simone, já jsem... what? Čo? Mě to ještě něče a nezabral. Co to je? To já se bojím. Jen tak pro info, momentálně jsem dostal další tvoje USBčka s tvojma nahýma fotkama. Já co nemýku, teda jíba moje věc. Fuck, kyborg? Aha. Dobře, zajímavý věc, si tady začínají spavnovat a já jsem dostal... Zombie Cylinder? What? To si robíš, prdel? Co to pověz, po tebe střílelo, boha? To čo tam je, pozri se na to. Já jsem získal ty, ty kukísky. Já se to nemůžem prejsť? What? Padám. Vendali, to je momentálně ten nejmenší problém, já se nemůžem dostat ďalej. Takže chceš písmo? Počkej, já to vyřeším. Já to... Tam máš ty hajzel? Ahoj, já jakože bych řešil, že písmo nedám, víc co? Aha, nechcem. Ha, a tu máš ty! Aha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 h
10, Holosvor, tier 4. To si děláš srandu! Počkej, co mám já? 505,5 attack damage, ale Holosvor tier 2. Co to je? Wow. Co? Vendali. Co je? Je pomoct. Co tam děláš? Je,
Ja sa nemôžem kontrolovať, mne to samé ovláda, normálne mi to samé ovláda, prehadzuje mi to vec inventári a letím a ešte mám tmavú obrazovku a ešte ma ten Ryzen zapije. A to bolo ako nejaký poťák, nebo co to bolo? To ma ten, to ten keyboard robí. Jo, takhle. Á, počúvaj, poď tam ten písmo, ja nemôžem nič robiť. Toto... Štál? Co som to získal? Daj mi písmo, prosím. No dobré, no. To je furt nieco tady. Pozeraj. On se vymlouvá, on si dal jenom game mode na 100%. Nie, tak chvíľu padne, pozeraj. A mne sa prehadzujú veci, chápeš? Ah, no hurá. No dobré, no, tak dobře, no. Je. Mám lepší holosword, dobré. Ale kámo, co to je stahl? Stahl, on se stáhl, neviem. On si něco stáhl, stáhl se z gatě. Á, on sa stáhl. Počkaj, no. Dám ti prvý, o, ty dva, to nepotrebujem, dám ti prvý dobrý vtip, teda mojich trapných vtipov, chceš ho počuť? Ježišmarja, no dobré. Dám ti otázku, mám to teraz v takom repertuári, dúfam, že to niekto pozerá z ľudí, čo ma poznajú osobne, lebo ich s tým otravujem a je to strašne vtipné. A vieš čo pije kulturista, akú kávu? Bench preso! Poďme ďalej. Aha, dobře, no. Mal som potrebu to povedať. Kokos. Hej, ale mne sú občas tých veľkých bloků teda nepadne vôbec nic. Čo, a povedz mi, čo je toto. Co to je? Jak to vypadá? Vyzerá to jak... Už to je klávesnica. The fact? Ja mám klávesnicu. A má to nejaký attack damage? Neví. Počkej, ono sa... Má to 25 attack damage? Knockback... to má knockback. 10. Nice, super. To je pekne špatný. Dobře, oh. Proč já mám furt jenom podělaný holosword? Swordy. Takže takto se budeme bavit. Dobře, no tak hele, počkej, dej to vezmu. O, to je zase nic. Ale počkej, on je v momentě, kdy se spavne ten keyboard, tak já jsem prostě mrtvý. Zase mám další USBčko. Simon, já ty tvoje fotky nechci. Ale tam nejsou moje fotky, tam jsou moje tajné túžby. Dobře. A co to, je ten kabel? Mám zase ten kabel tvůj. Počujeme ty kabel. Já dvěc zomírem, jak hrám. Tu kabel. Já tady toto přeskočím, čau, prostě nazdar. Těším se s těma. Jo, co to? Já si tu někde nastavím už spawn point. Mám další stahl. Co to sakra si, je? Nastav si tam spawn point. Jo, sorry. Dám si stahl, ne. spawn point, boom. A co máme? Další USBčka, proč? Lodě! Prosím pekne, čo je toto? Další holosword. To by ta láva, povieš mi? Neviem, ja som to preskočil. Preskočil? No, ja som si tam dal bloky. Jaj. Proste easy, no, voda. To mi nenapadlo. No, neviem, jdem dál. Okej. Okay. Proč mám furt samý USBčka? Neviem. Co máš? Mechanical, vyzerá to jak Zenaguchiho síce. Pozri sa. A je to... Toto, ty seš neviditelnej? Vendali, ja neviem, či si spomínaš na posledné Lucky Blocky. Ale má to na sebe Unbreakable. Ne. Do háje. To nie je moc dobrý, ty kráso. A mám veľký vírus toto USBčko. Super. No. Mám z tebe virus. O, dostal som postel. A pozri! Co máš? Ja som dostal páj, ale taký... Počkaj, toto je normálne, toto je... Ja idem za tebou, počkaj, daj mi chvíľočku. Dobré, ja mám ešte nejaké bloky. Ale nedostal som páj, ja som dostal... Ja som dostal v podstate pí. Poď sa portni, jamňa, poď. No ja už som tady kúsek. Pozri, ja som dostal pí, tu máš jednu pí. Jak ako pí, ako... No pí! Pipí? Nie, proste pí. A jo, ježiši, to je kravina. Jednu pí dostal, boha. Ja som dostal. Ja, Kyborg. Ja mám taser. Super, ja som... Počkej, ja bych toho Kyborga mohol zabít. Abych z neho získal ty dobrý věci, co? Nego, to je môj. Idem po ňom. Nego, mate. Dobrý, je to v pohode. Tak, až taky Android table to asi není. Je po ňem. Ajajaj. Počkej, ja chci ty veci z neho. Prosím, ať z neho niečo vypadlo. Nevypadlo, že? Vendali. Prosím. Že nie. No, nevypadlo. Nice. To je moc dobrý, sakra. To by bol veľký prúser pre mňa. Nebyl, to by bolo dobré. No vôbec.
nespadlo zase nic, a vždycky čekám chvilku, jestli co nespadne. Zase právě, nic. A mě padají věci, já jsem ještě myslím, že nemá taky, co by něco nepadlo. Já tady jich mám docela dost, mám tady botičky, Kyborg Boots mám, Unbreakable. Mm, tak vzpomeň čert a čert nespadne, tak. Takže druhá šance. Le Panzer Chestplate. Thorns Enchantment Level 100. To já beru, to je pohoda. Aj. Tak, klidně do tebe budu flákat i tady tím... co se to sakra jde? No, to je můj keyboard, nechaj mi ho. Ježišmarja. A počkej, okay. Kam jde? On jde po tebe? Já právě nevím. Tak ten idiot si otvoril dvere i šel ďalej, chápeš? Takové jdem, že nám tady trošičku chybí lucky bloky. Aaaa. Jejda. Aby se tady bylo polovice, ne? Tak já nevím, tak daj si game mode, dobrý. Dobré, lidi, já to tady trošičku naspamnu, jo, aby se neřeklo. No dobré, máme to tady hozené, trošičku jsem to tady dal víc, protože aby jsme jich měli víc těch lucky bloků. A no, jdem asi na to, ty krásy, ale... protože... Ale, to zabíjá ten keyboard, ale já ho jsem strašně zabít. Já tady mám alien bossy. A... Já ho nevidím prostě. Ani jednou mi nepadlo nic dobrýho, wow, super no. Ty máš toho keyboarda furt? Ano, ale počkej, já jsem asi musel logonit. Nie. Já jsem tě ho zabil. Nie. No, jo. Nie. Já jsem dal peaceful. Nie. bohužel už, jako pozdě no. Ale já ho tam dva dny zabíjám v kuse. No, aha, to, jestli chceš, máš tady dalšího keyboarda. Nehaj si ho už. Já? Boost, Vem si ho, kam to je ten, co tě nutí lítat, šup. No vůbec. Běž za ním, dělej. Pohodě, já pokračujem. Dojzlo, to jako nebude moc dobrý tohoto. Jo, dáme si tam zatím zase asi spam pointu, jo, protože já tady mám docela dlouhou štreku. No, já mám tě spam point. Moc sekundy na mě jinak portnout. Šup, dobré. Spam point a už jde po mě. Aha. Tak mám porazit? No to neporazíš. Dobré, mám tier 2, tier 3, tier 4 meč. Dobrý jo, tak jsem dal písmo, protože jako sorry to nejde jako. A jak dlouho tady já tak budu lítat, prosím vás, ještě pár, no tak to se rovnou kill. Jo, díky. To asi dá. No, Vendali. Já jsem na konci. Ty jsi, ne, do háje. Já mám zase flešky. Děkuju. What se děje? What the fuck? Já hlavně míň na hlas, protože to mi přijde, že jako docela dost na hlas. Tak ne. Jakože keď si byl vnitř? Jo. Look up. Ok. Nevím, jaký divný to bylo. Ještě když my zobereme, počkáme. Kabely, dobře. Oho. Nevím, co robí ty kabely. A já jinak nemám nic zajímavé. Já nemám žádné dobré věci. No to skoro vůbec jako z toho nic nepadalo, no. Tak jakože mám toto, hej. Vážně, další keyboard, už zase. Já idem po ňom. Ne. Jak z něho padnou věci, nehávám si jich. Zapomeň. Spam point, a jdem. Že zase ty. Děkuju. Daj si klidně port, či ty jsi tam, okej. Okay. Pojďme po ňom. Kde? Já ti ho nevidíš, že? No, já jsem ho tě ještě neviděl. Okej. Okay. To je docela divný, já ho fakt nevidím. No ano, on ti úplně zmizne zrazu. A on je nezničitelný, alebo čo? Já nevím. Já ho vidím, ale ty ho nevidíš. Tak čau. Aha. Čo jsou ty loďky, prosím pěkně? No ty si můžeš nechat. Já si jich neprosím, děkuji. Já to asi prožijem bez nich. Jo? Já asi ne, já bych to nepřežil. Super no, tak jsem teda nezískal potom teda vůbec skoro nic jako extra. To jsou nějaké věci, ale nevím, co to je. Tak okej. Tak nic. Ještě jen tak pro info, vám chci ukázat, co a jak byste stejně mohli potom ještě jako sebrat z těch lucky bloků, když dám gameu jedničku. Co vám fakt chtěl ukázat, že prostě těch lucky bloků, nebo z těch lucky bloků padají fakt dobrý věci, jako třeba i ten Virus Core Cannon, nebo prostě tady máte různý Illuminati Sword a ježišma, tady toho je. Kámo, ale proč sám nic jako z toho nedal, to je hrozný. No, jsme unlucky prostě. A ty tady máš nějakou tu Mechanical AAN helmet, ne? Je, to mám, to jsem dostal, ano. Doha, jo, tak to nepadá dobře. Dobře, game mode 0,
a dám si na sebe nějaký ty věci. Jasné, vyberám všechno. To asi tak všechno, co si asi můžu dát, co holosword, to si asi dávat nebudu. No, já jsem připravený. Seš, jo? Aha. Tak co se s tebou dá dělat? Ty jsi tam, já jsem tě skoro ani neviděl. No jo. Tak jo, můžu. 3, 2, 1, jdeme to. Co tam děláš nějaký parkour, sakra? Tak čau. Co to sakra? To čo? What? What? Aha. My se zabijíme na jeden hit? Ej no. Já jsem myslel, že ty mě spíš zabiješ. A já jsem si myslel. My jsme se zabili najednou. No víš, je problém, že aj když tě zabijem, tak mě to zabije z toho tvojho torzu. No to jsem rád. A tak jako já jsem taky rád, že tě zabiju jako na ten jeden hit, já jsem si myslel, že ty budeš jako horší na to zabití. A já jsem si myslel. A? Jsi přežil? Já jsem přežil. Ani mě to nehytlo. A no. Teraz už je. No okay. A tak jako já jsem rád, mě to lichotí, okay. Že konečně jsem nejdu, jako nejdu, vyhrál. Nejdu. Ukaž tu klávesnici. Počkej, ukaž jí jenom. Okay, ukaž jí. Takže ty si prožil, jo? Ježiš, to je superová. A ještě tu mám tento taser. What the f... Proč to nepoužil? Taser. Lebo to je slabšie. Taser? No. V pohodě to je celkem. Aha, ale zkus, já to zkusím použít na těba, ukáž. Musím mít na klávesnice, kávo, počkej, můžu tě fláknout to klávesnici, počkej. No, pojď sem. Ty hajzle. Okej, okay. Co chceš zkusit? Ten taser na tebe. Jo. Vymením. Daj si. Aha. Jo. Aha, takže já se nemůžem pohnout. Já taky ne, co se děje? To je ten taser. Mí to jenom kam portlo? Dávej space. Co se děje? To jsem mohl radši použít toto. A co se stalo? No ten taser, prostě tato taser, nemůžeš se hýbat. A já ani nemám žádný bloky pod sebou nic? Aha. A najednou. To já jsem tě portal. Ale já se nemůžem pohnout. Už dobří? Dej, už to fajn. Skvělé no, no pohoda. Pojď sem! Ne! Měl se portal někam! Chyba si zmizel odrazu. No, tak to vidíte vy sami. No lidi, já myslím, že pro dnešní video to bude krásný. Začít, doufám, že se vám video líbilo, pokud dáte like. Určitě bychom mohli ty taky boky natočit ještě jednou, protože přece jenom je tady spousta swordů a my jsme je jaksi všechny nedostali, takže... Jo, mohli bychom prostě natočit ještě jednou. No a jo, my se uvidíme asi někdy příště při našich lucky blokách, snad už budu mít lepší hlas, což asi já myslím, že asi nebudu. No, to je jedno. Tak jo, mějte se. Čus. Čau.